Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem si připravil už jenom velice krátkou prezentaci, kterou už jsem tušil, že budu před přestávkou, kterou jsem koncipoval spíš jako zprávu o činnosti v rámci balíčku 2B, ve kterém se tedy pod hlavičkou kontaminace horninového prostředí věnujeme kromě jiného i výzkumu tzv. Progresivních sanačních metod. A já bych vám rád ukázal, nebo spravil o pokroku v rámci tedy výzkumu metody in situ chemické oxidace. Ten termín progresivní vyžaduje drobné vysvětlení, protože on ve spojení s technikou in situ chemické oxidace, řekněme, nevyjadřuje technický pokrok, ale pokrok v trošku jiném slova smyslu. Vyplývá to z těchto čísel, která jsem získal od, nebo ze systematické rešerční práce pana doktora Suchánka, kterému se tímto tady omlouvám, pokud zde sedí, že jsem ho necitoval. Širším rámcem pro kontaminaci a dekontaminaci horninového prostředí je takzvaná náprava ekologických zátěží, která v České republice probíhá, řekněme, zhruba od roku 92. A v prvních zhruba 10 letech této činnosti spočívala nápravná opatření nebo stála na těch třech červených technikách. Čerpání podzemní vody, podpora přirozených mikroorganismů, dodání vykultivovaných degradérů, případně odsávání půdního vzduchu. Přes tedy 24-hodinovou denní sanaci na většině lokalit byly sanační limity stále v nedohlednu a zhruba tak kolem roku 2002-2003-2004 vznikl požadavek po nových, respektive progresivních a rychlých technologiích. Proto ty technologie, které se v této době uvedly do praxe sanační, tak bývaly označovány, doteďka jsou označovány tedy jako progresivní a rychlé. To je původ toho slova. Když se podíváte na počty záznamů, tak a kdybych zde vypsal všechny technologie, které jsou v databázi SESES, tak in situ chemická oxidace a redukce budou dominovat. Jsou to techniky, které byly používány v návaznosti na ty standardní a jsou používány do dneška, tedy s přídomkem progresivní rychlý postup. Princip in situ chemické oxidace je poměrně jednoduchý, to je obrázek z první aplikace té techniky v České republice, je to lokalita Motoko České Budějovice. A technika tedy spočívá v tom, že do horninového prostředí, respektive do saturované zóny, je aplikován vodní roztok silného oxidačního činidla. Manganistán, peroxid vodíku a jeho směsi, případně peroxidový síran. Vidíte, že charakteristickým rysem aplikace je velká hustota zasakovacích nebo injektážních vrtů. Na této lokalitě na nějaké ploše asi tak 600-700 čtverečních metrů bylo vyhloubeno 35 vrtů, jestli si dobře vzpomínám, a to až do třetí zvodně a posléze se aplikovalo 40 tun manganistonu za účelem dosanování tedy chlorovaných etylenů. Když ta technologie vstupovala do praxe České republiky, tak existoval jakýsi nevyslovený předpoklad, že oxidační činidla budou reagovat pouze s kontaminantem. A už první měření, první experimenty ukázaly, že je to nesmysl. A tedy vznikl základní problém, základní komplikace té techniky, která se jmenuje nespecifická spotřeba oxidačního činidla. To je jaksi dominantní oblast, kterou my se v rámci Vysoké školy chemicko-technologické, kde tady působím, už od toho roku 2003 zabýváme a do poznání tohoto jevu vlastně směřujeme i činnosti pod balíčkem 2B. Horninové prostředí, obecně jakákoliv tuhá matrice, nabídne silnému oxidantu obrovské množství reakčních partnerů, přičemž dominují tam přirozené organické látky, dvojmocné železo, dvojmocný mangán a některé další. A teď konečně bych vám ukázal jenom pár čísel. Nespecifická spotřeba se zjišťuje cestou laboratorního testu, který v případě, kdy pracujeme s neznámým vzorkem, začíná tímto. Je zapotřebí si shromáždit zhruba 200 vzorkovnějic, protože když nevíte, o jaký materiál se jedná, tak máte asi 4 nezávislé proměnné veličiny, které se musí vychytat. Do každé té
lahvičky se dá nějaké množství vzorku horninového prostředí a je jedno, jestli je kontaminovaný nebo nekontaminovaný ten vzoreček. A jak si přelije se nějakým množstvím nějak koncentrovaného roztoku oxidantu a pak se to celé třepe a postupně se ty vzorečky odebírají a sleduje se úbytek oxidačního činidla, pak se prokreslují kinetické křivky a posléze, když se rozklad toho oxidantu zastaví, určí se spotřeba. Tato čísla představují jakési shrnutí oxidace manganistanem na určitých materiálech a to, co je zajímavé, tak je v levém dolním rohu té tabulky, protože to je laboratorně zjištěná spotřeba na ten materiál, na který vlastně ta technika v reálu cílí. To znamená reálné zeminy odebrané ze saturované zóny s jakýmsi relativně nevýznamným obsahem organických látek. Vidíte, jak děsivá ta spotřeba je. Zhruba 10 deka oxidantu na 1 kilo sušiny, když si to vztáhnete na kubík zeminy a uvědomíte si, že i dočištění běžné chemické čistírny znamená tedy sanovat prostor o desítkách, možná stovkách kubických metrů, tak dostanete děsivá čísla a těch 40 tun, které vlastně zahučely v tom motoku, tak není až tak netypické číslo. Já ta čísla jaksi v tom omezeném čase nechci příliš komentovat, ale vidíte, že je tady značný efekt vyžíhání, to znamená jaksi zbavení toho vzorku organických látek, tak samozřejmě tu spotřebu výrazně sníží. Na druhou stranu nedá ji až k nule, to znamená, jsou tam nějaké efekty, které zřejmě povrchové efekty, velikost povrchu, porozita, určitě nějaké katalytické, autokatalytické působení. A i materiály, o kterých by se člověk těžko domýval, že vlastně budou reagovat s oxidantem, tak nějakou spotřebu vykazují. Třeba alumina. Jo? To jsou v podstatě čisté materiály, které jsme vytáhli jakožto náplně do chromatografických kolon. No a čím se v rámci toho balíčku zabýváme? Tak v první řadě se snažíme poznávat mechanismy. Každý materiál reaguje trošku jinak, takže za tu dobu zpravidla cestou diplomek, disertačních prací, tak se pokoušíme opravdu systematicky studovat, jak který materiál s jak kterým oxidantem působí. Ono to může být občas dost nebezpečné. Kdo z vás jste třeba potkal tuto techniku ve vazbě na peroxy, tak víte, co to umí. Jo, to opravdu občas vybuchuje, respektive vystřeluje z vrtu, tlakuje to vrt a střílí to. Snažíme se stanovit maximálně objektivní postup laboratorních testů a nějakým způsobem ho nabídnout praxi. Přičemž teda nutno říct, že my jsme na těch lokalitách v poslední době spíš tedy nežádoucím elementem. No, když tak důvody řeknu později. Snažíme se samozřejmě určit něco, co bych nazval jako technologicky smysluplnou hranici, protože z pozice chemika lítí manganistanu nebo peroxidu do země je v podstatě způsobení havárie, nic jiného to není. Jo, jeden kontaminant nahrazujeme druhým. No a pak se samozřejmě snažíme o publikační výstupy. A sám sobě teda jsem si dal jeden cíl, který bych označoval za eliminaci bludů. To jsem se inspiroval v Betlémské kapli, když tam sedím na promoci, tak přece jenom ono to zevšední, takže si čtu zdi a tam je od mistra na Husa pojednání o 6 bludech, tak já jsem si říkal, že něco podobného zkusím napsat o institu chemické oxidace a je poměrně zajímavý, jak jednoduchý obrázek může dobře ilustrovat, řekněme, některé bludy, které se o tom isku vedou. Tohle, co vidíte, jsou dvě kádinky a na dně sedí tetrachloretylen. To je nejčastější cíl aplikace institu chemické oxidace. Je to organická látka s jakousi rozpustností docela slušnou. Má to hustotu 1,7. A toto jsem převrstvil 2% roztokem manganistanu vodným, který má samozřejmě hustotu menší, takže to sedí nad tím perchlorem, no tetrachloretylenem, a když tedy vidíte ten levý obrázek, tak ono se to nemísí. Samozřejmě ty kapaliny jsou nemísitelné. Tamhle napravo
je jiná kaninga, kde jsem to asi 10 minut míchal a výsledek je stejný. Ty hustotní efekty jsou strašně výrazný. A teď tedy je toto důkaz, že in situ chemická oxidace je rychlá. Ne, to je důkaz, že je úplně stejně rychlá jako jakákoliv jiná technologie, protože tím kritickým krokem rozkladu tetrachloru je jeho přechod přes fázové rozhraní do vody. Rozklad manganestanu probíhá až ve vodném prostředí, takže to, co sedí dole, tak to si s tím manganestanem vůbec nepovídá a ta reakce nastane až teprve po přechodu do vodné fáze. Kdo z vás jste někdy rozpouštěl tetrachloretylen do vody, tak víte, že je to děj strašně pomalý a jak si tato rychlost určuje rychlost nápravného opatření. To, co je na tom obrázku, to je v podstatě sen sanačního hydrogeologa. Protože když jaksi hydrogeolog trefí vrtem fázi, tak se dostal do centra znečištění, to se povede málo kdy. Takže toto, když se náhodou stane, tak jaksi rychlost sanace se ani trošku nezvýší. Tak a tím bych prosím pěkně skončil svoji prezentaci. Děkuju.